pak pravá 20, levá 5 minus, levá 5 minus 70, levá 5 minus minus přes horizont, váže pravá 3, 1, 4 plus, pravá 3, 1, 4 plus, 180, tube, pravá 3 minus, pravá 3 minus je a 150, brzda pravou 5 zavři. Pravou 5 zavři, váže levá 6, pravá 5 zavři, váže levá 6, 50, pravá 3 přes horizont 2, 80, pravá 2 delší, 60, levá 4 plus plus přes horizont, levá 4 plus plus přes horizont, 120, pravou 2 zavři, váže levá 4 plus plus, pravou 2 zavři, váže levá 4 plus plus, 120, pravá 3 delší, 50, retarder zleva 3krát, retarder zleva 3krát, váže horizont, váže levá 4 plus delší půl, horizont váže levá 4 plus delší půl, váže levá 2, 30, pravá 3, 4, 5, levá 2, 30, pravá 3, 4, 5, a 30, levá 4, 100, levá 4, 100, levou 4, probrzdí, zavři, 30, pravá 9, odboď zpátky, vykruž, levou 4, probrzdí, zavři, 30, pravá 9, odboď zpátky, vykruž, 70, levá 6 plus plus kratší, levá 6 plus plus kratší, 60, pravá 3 minus beton delší, pravá 3 minus beton delší, 50, levá 5 minus delší, váže pravá 5 delší kolej, pravá 5 delší kolej, 100, levá 3 plus přes horizont, levá 3 plus přes horizont, 150, brzda pravá 2 hned levá 7, odboč našo to úzká přesně, pravá 2 hned levá 7, odboč našo to úzká přesně, 30, pravá 1, 3, pravá 1, 3, a 120 horizont, hned brzda, 50 levá 7, horizont hned brzda, 50 levá 7, váže horizont, váže brzda, levá 6 plus krátká neřeš, horizont váže brzda, levá 6 plus krátká neřeš, váže pravá 6 minus minus krátká, váže brzda levá 7 přesně krátká, váže pravá 6, tady levá 7 přesně krátká, váže pravá 6, 20, pravá 6 plus do levý 3 hodí, pravá 6 plus do levý 3 hodí, 30, pravá 5 minus, váže do levý 6 minus 6, váže pravá 6 minus krátká přesně, pravá 6 minus krátká přesně, 30, pravá 3, váže skočí do pravý 2, 40, brzda včas, pravá 7 plus bezručí na asfalt, pravá 7 plus bezručí na asfalt, 300, retarder zleva 3krát, retarder zleva 3krát, to už 4 km od cíle, jo. Retarder zleva 3krát, váže levá 2, 1, levá 2, 1, 120, pravá 3 beton, pravá 3 beton, váže levá 3 beton přes horizont, váže levá 2, 100, pravá 3 minus minus beton, pravá 3 minus beton, 70, pravá 4 minus svodidla, 80, pravá 6 odboč beton, pravá 6 odboč beton, 150, pravá 4 beton, pravá 4 beton, 150, levá 4 beton, levá 4 beton, 120, levá 3 málo kat, váže pravá 1, 2 beton, váže pravá 2 přes horizont, do levý 2, a 50, pravá 4 minus delší málo kat, pravá 4 minus 120, levá 5 plus beton, levá 5 plus beton, 250 a brzda levou 2 zavři, dopraví 6 minus, most krátká neřeš, levou 2 zavři, dopraví 6 minus, most krátká neřeš, 60, levá 6 minus minus beton, levá 6 minus beton, 150, vlásenkou, levou 2 zavři beton, váže pravá 4 plus beton, levou 2 zavři beton, váže pravá 4 plus beton, váže levá 3 beton, 50, brzda levá 2 ven, váže levá 7, balík odboč, levá 7, balík odboč, 100, pravá 3, 6 plus beton, výjezdka z kameny, pravá 3, 6 plus beton, výjezdka z kameny, 180, pravá 4 plus beton, pravá 4 plus beton, 300, levá 4 minus beton, pozor, levá 4 minus beton, pozor, 150, levá 2 cíl, levá 2 váže pravá 1, pať, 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 levá 2 cíl, levá 2 váže pravá 1, krásný, děkuju. Děkuju. Děkuju.